mi někdo kreslit kolečka. Mohl konečně taky jednou, vole, nemyslím, tady něco easy, ne? Myslím, že na tom mám actually play dokonce. Vojta More 666 is no follow Dean. Dík za follow, Vojto. Yeah.
Ivan. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Nice, nice. Vyšlo to! To je i decentní accuracy. Decentní accuracy. Fucking zavodopíči.